Existuje mnoho kostelů, ale tento v Lelekovicích skrývá něco unikátního. Každoročně o Vánocích se zde vystavuje umělecká práce ručně vyřezávaného betlému řezbáře pana Přemysla Mikauše. Jelikož jsou Vánoce za námi, máme poslední příležitost jej vidět před uskladněním na příští svátky vánoční. Do toho kostela jsem začal v roce 1996 dělat betlém a každý rok tam přidávám jednu figurku, tak pro radost všem, kteří semka přijdou a kteří to těší a kterým se to líbí. Vztah ke dřevu a vyřezávání měl pan Mikauš již v raném dětství. Mně se vždycky líbily ty lidové betlémy, které jsem od malička viděl, a potom jednou jsem si řekl, že bych zkusil taky nějaký vyrobit. Každý rok se děti na betlém těší a hledají nově vyrobenou figurku. Letos tam přibyla tamhle na střeše jedna skotačivá veverka. A jak se vlastně člověk stane řezbářem? Já jsem vlastně se vyučil dřevomodelářem, je to práce, která je vlastně technická. Podle výkresu člověk musí přesně na milimetr vyrobit nějaký ten předmět nebo nějaký ten výrobek ze dřeva, aby sloužil vlastně k výrobě odlitku ve slevárně. No a ta práce sice je zajímavá a je taková pestrá, že dělá člověk pokaždé něco jiného, ale je tam ta vázanost na ten výkres a ta přesnost. A právě to vyřezávání, to je zase takové vyvážení toho, že vlastně tam se může člověk pustit jakoby chvilku z řetězu a dělat vlastně ten tvar, jak chce. Nemusí se držet žádného metru, jenom prostě vokem přiměřovat, jenom si to vokem posuzovat, jestli je to ono, co chce. A právě toto dává panu Mikaušovi možnost k relaxaci a uvolnění. Kde ale hledat inspiraci? Než se mě podařilo zachytit některé ty rysy toho obličeje, je to ze začátku to bylo velice těžké. Když jsem začínal Josefem, tak se ten Josef podobal na mě, protože vlastně člověk jakoby hledá tu podobu, takže možná jsem používal i zrcadlo a snažil jsem se najít, jak jsou vlastně ty oči tvarované a jak to tam vlastně je. Předpokladem k úspěšnému výsledku je mimo jiné výběr správného nástroje a vhodného dřeva. Pan Mikauš používá lipové. Je měkké, kvalitní a dostupné. Používám hlavně takový nožík obyčejný, kterým vlastně člověk dělá jako s obyčejným nožem. S tím nožíkem vlastně se dá udělat skoro všechno. Vyřezaná figurka se na závěr ošetří včelím voskem. Díky tomu se zachová přírodní vzhled a méně se špiní. Navíc příjemně voní. Když se to potom podaří a má to trošičku ty rysy, tak najednou se člověk dotkne, jakoby tak malinko se dotkne vlastně toho procesu toho tvoření. A to je vlastně takový malý zázrak. I když říkám, je to dřevo, je to pomíjející, je to vlastně prach, ale ten zázrak toho tvoření v tom člověk malinko zažije. A to je krásný. Zprávy NTD, Lelekovice.